Křovinořez Garden King, skvělý zahradní stroj pro ulehčení práce. Během chvilky vás zbaví keřů, vysoké trávy a jiných porostů. Křovinořez je navržený tak, aby mohl vykonávat práci co nejefektivněji, s co nejmenší námahou a co nejrychleji. Ideální pomocník zejména k vyžínání trávy, plevele, podrostů, sekání a udržování trávníků, čištění okolí pozemků, schodů, plotů, dočišťování na hůře dostupných místech. Nyní nový model Profi, výkonnější až o 66%. Solární odpuzovač krtků pro zahradu bez škůdců. Bezpečně vypudí krtky, hraboše, hryzce a jiné neoblíbené hlodavce. Neváhejte a objednejte ihned. Zavolejte 380 405 405. Vybírejte vždy z té nejaktuálnější nabídky zboží. Navštivte www.tvprodukt.cz.